se blíží nějaký průser. Což je takový ten pocit, kdy nemůžete večer usnout a když si říkáte, kdy to jenom praskne. Ale ještě to neprasklo. Ale blíží se to. Já jsem tenhle pocit většinou mýval před zkouškama nebo před něčím důležitým a jako malej kluk před Vánocema, ale to bylo spíš, že se blížilo něco pozitivního, ne špatného. Prosím, já rád Vánoce jsou špatný. Ticho tě škrtí, tichá noc,
Děkujeme. Zkusíme...